Chlapci, připravte se, pomalu začneme. Celé změní náš náhled na svět a naše místo v něm. Ale nejprve dovolte mi pár vřelých slov o zapisovateli Doyleovi, jeho alter ego Watsonovi a ideálu Holmesovi. Arthur Conan Doyle byl pravým velkým Britem. Narodil se ve Skotsku irské matce a anglickému otci. Medicínu absolvoval na Stonyhurst College v Lancashire. Po službě lodního felčera si otevřel v roce 1882 privátní praxi v Portsmouthu. A můžeme být vlastně vděční portsmouthské veřejnosti, že navštěvovala Arthurovi ordinaci tak liknavě, že měl mezi návštěvami čas psát. Je tedy na snadě, že i jeho alter ego, John H. Watson, byl v podstatě mamlas jako Conan Doyle sám. Snad jen s tím rozdílem, že Watson, narozen roku 1852, měl být o 7 let starší. Watson absolvoval lékařství na University of London, praxi pak dosti nešťastně v dobách druhé britsko-afgánské války. Jeho 5th Northumberland Fusiliers byly záhy připojeni k 660. regimentu, zvanému též Royal Berkshire Regiment. Spolu s ním se Watson zúčastnil legendárního pirova vítězství Ayuba Khána nad Brity. Nebýt statečného ordonance Mario, ozdobili by jeho kosti s prostřelným ramenem v okolí Kandaháru. Hubený jak laď a seschlý jak ořek se Watson hlačně vrhá
Stamfordském Criterion Baru na nabídku přítele ze studií, který mu nabízí možnost sdílet podnájem u paní Hudsonové na Baker Street 221B. S jistým podivínem. Jak jistě tušíte, tím není nikdo jiný než legendami a omamnými kouři opředeným. Sherlock Holmes. O Holmesovi je známo snad ještě méně. Ostatně, že se o géniích ví jen málo, by nám, Čechům, nemělo být překvapení. Holmes se mohl narodit v roce 1854 anglickému otci a francouzské matce z malířského rodu. Je popisován slovy něco jako estét, studoval možná v Oxfordu, ale určitě ne na Cambridge. Odmítl rytířský titul, ale přijal řád čestné legie. Mnoho papíru bylo promarněno na plané hledání předchůdců a vzorů. Od literárního detektiva C.O. Augusta Dupina z pera Alana Edgara Poa až po Doyleova učitele, patologa Josepha Bella. Prozatím jest jisto, že Holmesova tvář je tváří Waltera Paketa, který měl původně Doyleovy povídky ilustrovat. Omylem byla objednávka zaslána jeho mladšímu bratru Sidneymu, který se bratrovi za zcizený výdělek alespoň takto odměnil. Samotný Walter se po bratrově smrti musel kreslit jako Holmes v ilustracích k umírajícímu detektivovi. Avšak to hlavní badatelům stále zjevně uniká. V roce 1890 Arthur Conan Doyle navštívil Vídeň, aby v ní studoval oko. A můžeme si jistě představit, koho v ní asi tak poznal, když v roce 1891 matce zdrceně napsal: Doktore, přemýšlím o vraždě Holmesa. Ano, Conan Doyle poznal, že ve své snaze o stvoření největšího génia lidstva selhal. Bylo jistě tragickou a krutou hříčkou osudu, že zrovna neúspěšný lékař a stárnoucí spisovatel narazil na 17 až 21letého Jánu Cimrmana, ale život už je takový. Snad jen poslednímu vzepětí starého muže před pádem do tenat okultismu či hřejivým slovům génia můžeme vděčit za to, že se Conan Doyle z tohoto setkání poučil a z vod pod Reichenbachským vodopádem se vynořil nový, lepší, smělejší a inteligentnější nedostižný detektiv, snad ještě grandiozněji než pekelný pes z Foxtormajerských blat. Až uslyšíte za pár chvil jeho děsivé vytí, vzpomeňte na dva muže, kteří nám zmizeli v roce 1914, na sasekského včelaře s dýmkou i liptákovského znalce peří s doufníkem. Well, jak prozíravě napsal Karel Čapek již v nekrologu Sira Arthura Conana Doyla 8. července 1930. Mr. Holmes s tenkými rty, lulkou, duch nemetafyzický a suše faktický, bude ještě dlouho žíti pro nás živé. No. Yeah.
nějaký řešení, tomu odnutí těžké není, když je někdy věšeno bolest, potřebně prozvaný koules, to nějaký vám nestačí, hodná kutí načí, hodná kutí načí. Za vyšetření jste v stejce, prý za mě.
je to přeci záhadné. Teď ono to nějak dopadne. Thank you.
je v tom čaj, je v tom čaj. Zkoušeli jsme to, každou zkoušku z toho. Pro mě mrtvej.
jsem tu přátelé, zažijem spolu chvilky veselé, dáme si dobré whisky sklenku a odpočnem si na chvilenku. A na závěr
je tam to taky nějak začínal, no. Židle na platech nebyla židle. Oh,
sakra, já jsem vás mohl vidět.
strany, nikdy nevycházel bez ochrany. Nečervená, má matka se
Mario se říká, člověk tady dělá všechno sám. Tak povrátí to ne. Yeah.
můžem. Yeah.
smysl. Thank you.
bohatství výdělečný. Za to bych chtěl být spíše vděčný. A svým parkem, no to je přeci k zamyšlení. Jo, dobrý nápad, ten se cení. Thank you.
kteří to jinak přes rok neužijí. Děkujeme za shovívanost. Nejkrásnější těleso tady v Plzni, Plzen Boys, který nás doprovázal, který to táhnul tady. Plzen Boys! Nezkazil ani slovo v textu. Pan Veverka v roli Sava Smedelská. Sherlock Holmes, Olna Vlasa. 130 kilo živé váhy. Dr. Watson, inženýr Zdeněk Slován. Zlobřilý sluha Bob Kastner. Sliboval, že budou lítat na hloubky a podprsenky, nelítali. A Lord Baskerville for America, Archie Company! Dneska výjimečka zapomněl méně textu než polovinu. A naši muzikanti, kontrabás, Jakub Slován. Buržoazní píštělka, Johnny Nový. A za prátem, Martin Čech. Autor a režisér všechno a hlavní debil Melou. A jako poslední přídavek, než bude nespoutané bavé, bychom vám rádi zaspívali píseň kramářskou Alepaša z Bagdádu. Děti se nebudou koukat. A ukázal mu hádem sůl, z Krista žen.
Je to přeskupíme.